pojď mě pěkně nafilmovat u stodolí. Jak jsem se pěkně ustrojila ke koním, nabila jsem si foťák. Pojď, pojď sem, já tam pěkně půjdu. Já jsem už úplně promočená. Když už to teda filmuju. Tak mě, pěkně mě filmuj. Jako a už tam to filmuješ teda? Jo, to filmuje, no. Já to, a pak se to přijde za mnou, když tak, nebo to přiblíží. Klidně to za mnou. A už to přesně přeslo. Je to jenom pochovená. Oh, ale rychle. Ale to vrátí. So hin. To je celý tam rozlomený vejpůl. To sjelo ze střechy, tak to je udusaný. Ne, to musí ze střechy. No tak, a s kama? No. Máš plný okapí. Jajajaj. A už mám v gumákách. Ty říkáš, že máš tady má. Ale já jsem chtěl jít tady má. Čau. Já jsem se šla podívat, kam to totiž teče, jo? Protože já teď nevím, oni mají ty pojišťovny, teď nevím, co tam mám pojištěný, jo? Oni se pak budou vytrucovat, já jsem Adamcovi říkala, že budu ti zaplatit škodu, jako, jo? Tam máte to první po cestě.
roky. Nedávej tak dlouho to video, když tak to přeruš. Však. To se pak dlouho stahuje. Jsme začali fotit a... To vypnu. A došlo nám baterie. To bylo tolik vody tady. Tak jak to vidíš, tak to teklo. A vy to máte tady pojištěný? Ne, my to máme nic pojištěný. Teda možná máme zahradu pojištěnou, ale... No já jsem si to nechal, že tady je to u toho potoka, když mám zásoby, tak bych byla v prdeli.